jsme tady zas. Takže dvě tajné místa za sebou a to poslední je úplně na konci, takže. Uj. Aj. Nechci trojku. Tamhle je bomba. Tady nevidíme. Teď je vidět. A když to přiblížím, tak najednou není vidět. Je vidět? Není vidět. Pokud bychom si náhodou těch soubojů na světelné meče neužili dost, bude další. Ahoj, co je, drbeš se? Pod paždí, gorilo? Já. Nemůžu ho tam hodit. Můžu ho nahnout. Škoda. Mám deaktivovat bombu, ukážu se stane, když to neuděláme. A to je cenu komentovat. Dobře, tak teď ukážu, co se stane, když ji nedeaktivuju. Udělala BOOM! Wasn't so bad. Okay, mission accomplished. Bad news, Jake. The tram is speeding up. I think they're going to ram it into the station. You have to get to the control room and stop that train. Musím zastavit vlak, protože teďkom zrychluje, chcou s ním narazit. Se místo, aby nechali vybuchnout bombu. Štíty, budeš štíty, haleluja. Trefil se do mrtvoly. Tak jo. Kam pak dále? No, tady to ujíždí hnusně. Jo, tam to nepůjde. Jdeme ještě rychleji, bohuří. Hop. Myslím, že kdybych tady v tom místě udělal hop, tak mě to odnese. Všem kvůli odporu. Ale tady tomu chybí textura, zdá se. Nebude možná správná. Tady nahoru si myslím, že jde dostat. Nebo až tamhle to je. Ahoj, vidíš, ne? Teď už ne. A, tamhle jeden. Čertu. Tady někomu kouká kus hlavy. Tady někomu kouká kus hlavy. A už nekouká, protože mu zmizela hlava. To bylo pěkný tamto. To byl odstřelovač. Je jeden hajzl. Já ho nevidím. Spopelnil jsem ho poslepu. Taky dobrý. Taky dobrý.
Skvělý, úžasný. Tak jo, můžu se dostat vůbec nahoru? Tady vyšlo, bylo by to zajímavé. Já myslím, že ne. A pokud mi to skočí, že? Ne, to nepůjde. Tak jo. A tady je poslední. Já se jdu bavit. Skoč sem. Tak. Aha. Tak já to nechám. Poslední tajné místo je tady nahoře. Musel jsem se podívat. Trošku se dá rozbít. Ty znamená, že to sebou křichlo, jak kdyby to šlo rozbít? Nebo ne, to jsou jen blesky venku, já jsem si to... To bylo jenom špatně časově udělaný. No teď vystává otázka, jak se tam dostat. Já jsem tu. Tady je to! Hej. Au. Tady je konec. Lnu jak snadné. Dobře, už to nechám. Zajímavé, že tady není žádný tlačítko ani nic podobného, prostě se má kliknout na panel. Jde? Excellent work on the tram. It's lucky you two showed up when you did. If that tram had exploded in the city, it could have killed thousands of people. Tři z třech tajných míst. 39 nepřátel, možná jsem někde nějakého opomněl. 9 léčení. 106 kopů. Something's come up. We need you back at the academy. Kyle and I have such great anger in you, Jaden. You must learn to control it. Or it could lead you to the dark side. Luke právě zhodnotil můj výběr dovedností. Jak to udělám příště? Já chci aj tohle. Hodně moc. A měl jsem dát doléčení, protože léčení už neuvidím, co tohle řekne. Škoda. I have called you all here to relay some disturbing news. Someone sliced into my personal records and accessed some highly sensitive data about places where I felt a strong connection to the Force. Places like Cloud City, Hoth, and Biss. What could they get from that besides a tour? Something nasty. I believe that the scepter Jaden saw was somehow used to drain the residual Force power from the Masasi Temple. Drain the Force? How can anyone do that? I'm not sure. But I've learned from the Jedi Holocron that devices were created in the past that could absorb and store Force energy. Those people Jaden saw may have discovered some way to harvest Force power with that scepter. Which could be dangerous indeed. So what are we gonna do? We'll have to investigate any locations from my records. That includes all of you students. Corin, you're going to Wayland. Kyle, I need you to look at the Valley of the Jedi. Finally, why would they be stealing Force power? I don't know. You worry too much, Jaden. I bet that these cult guys can't take on a Jedi. Well, we're not Jedi yet. We're just students. You may be just students, but you're both well on your way. So don't rush it. Jaden, I'm sending you to Hoth, where I had a vision of Obi-Wan Kenobi. I imagine there was a pretty strong aura there. Rosh, I'm sending you to the remains of the planet Biss.
It's very remote, so I doubt the cult has been there. Don't stay too long. The Imperial Remnant may still be operating in the area. No problem. That's everyone, then. May the Force be with all of you. Good luck! Call me if you need any help. Tentokrát budeme potřebovat tohle. A puška se taky vyplatí. Tak. Pojď mi se na hotu. Ukážu hned první tajný místo a ukončím nahrávku. Prozkoumej místo Lukovy vize obývané v pustinách hotu a zjistí, zda tam členové kultu Ragnose byli. Kdyby tam nebyli, tak by tady to všechno bylo přeskočený, že? Protože by to nebylo důležitý najednou. Ne. Fajn obleček. Nothing. Is Master Skywalker wrong about this place? What's that? I guess I'd better check it out. Světýlko! Tamto u ní můžete toho nechat. I can probably cover more distance with one of those tauntauns. Neutíkejte pryč! Aha, jsou fuč. První tajný místo je hned tady za... Zamícené jsme přistáli. Tady jeden tam sežraný. Chudák. Vzpomínáte si, jak v jedné epizodě Luke Skywalkera, myslím, že to byl Imperium velcí úder, napadla velká potvora, která vypadala jako Yeti. Ta sama potvora stojí tamhle, ale nebo určitě jeden se světelným mečem. Ahoj, Nuse. Sakra, jenom mi to naštvalo. Jdeš pryč. O sakra. Uf. Mimochodem může mě sežrat docela brutální způsobem. Myslím, že ona to dokáže taky stejně jako Rancor. Což je instantní smrt. Když to udělá. Myslím, že můžu useknout ruku, pokud mě chytí a pokusí se mě sežrat, tak ještě můžu odseknout ruku a to je instantní smrt. A tady je tajná oblast. Děkuji, boss. Já už si nejde hejbat. Takže tady ta ragdolling nemá zřejmě. Ach, to je hrysně. Tak jo, tady bych to uložil a ukončil pro dnešek. Protože si musím, tady je celkově 6 tajných míst a budu si pro ně muset sehnat a vytisknout, kde jsou. To je 8. Protože se hledají hodně moc blbě. Hodně moc blbě. To bylo všechno. Like dole tady. Komentář tady. Napsat na můj e-mail. Pokud nechcete napsat komentář, což je tmplair@seznam.cz. Všechno vítám.